Ahoj, my jsme kapela Amorfan z Kutné Hory, hrajeme převážně rock, ale trošku sklouzneme i k tomu popu nebo metalu a hrajeme přibližně rock a teď se vám představíme jakožto jednotliví členové. Tak začneme od bubeníka. Ahoj, já jsem Ondřej, jsem bubeník z kapely Amorfan a hraní na bubny mě šíleně baví. Ahoj, tak já jsem Lukáš, hraju na basu a je to tak. Ahoj, já jsem Honza, jsem kytarista, spíš doprovodný kytarista a myslím, že můžu říct za všechny kluky, že to dneska byla paráda. A já jsem Patrik, zpěv a kytara a naposledy takhle bych chtěl ještě jednou poděkovat skutečný lize, že jsme si tady mohli zahrát. Bylo to pecka.